Máme nějaký džemy? No, nás je tady tak málo, že... Buď poletím džemy, anebo bublinu. Ne při bublinu. Co ty vás hraješ? Já hodím džemy na moje normální TV. Ty bazilisty jsou vevnitř, Miva přefituje a poletí. Pořád nevíme, jakou mají damage. Buďte připravený, že budete muset odletět, nemají tady žádný pointy. Takže se snažte být nemoc daleko od kraje bubliny. Máme a nějaký... koukejte se, kam letějí fighty. Pravděpodobně, kam letějí fighty, tak dostane obrovskou ránu damage, protože na ně pošlou salva. Ale kebab, tyhle další baziliš. Kerberu se vytěhli, Falcon je stále na Fortizare. A... No buď kebab, nebo my máme baziliška. Vytěhli fightere, fightere jsou vonku. Logněte si jich. Kebabe, vem nějaký Jemtengu, nebo Nemič, to má vzít kebab. Já bych chtěl vzít Jemtengu, ale kurva, nemám štítový, ty vole. No tak... Ondrovi, ty on... Johnny, nejsiš vůbec slyšet. Teďko, kurva. Rozuměl jsem kurva, víte víc? Ček, Duncan, pojď dole. Chytě si má. Tak vyskoč, odleď. Nikdy nic tě nedrží, vyskoč, odleď. Co ta bublina, jak je na tom? Může skočit, Onyx je tady. Skákej. DPSko? Chvání, čo zoberou, kam? Na C6 zabijíme kapitálky. A ten poslední bazališek. Potřebujeme ještě jednou bazališka. Letějí dva dokonce. Čerta, lifa vytěhli. Co po mně chceš, Davide? Počkej, lifa? Skočit dovnitř a bublit. Fénixe. To nedáme. Fénixe, bublit a nesmíš umřít. Koši všichni, Davide, držte se u díry, jestli tu přijde ti lif, tak to neprorazíme. No můžeme mi pozabít i fightery aspoň. Fénixe možná můžem. Dám voda na Fénixe. A primárně budeme zabíjet malý lodě. Jakmile přiletí malá loď, tak ji zabijeme. A snažte se neumřít, jakmile umřeme, tak jsme v mínusu, ale můžeme úplně v pohodě to uhrát, aby nám neumřela žádná. Když skáču s Claymoro, který kluci vytávají. Já dostávám. Tady z kurza, dobře. Letím ze štítovým mokým. Mám jít dovnitř? Můžeš. Může být štítové loky? Štítové může být okolvek. Já budu střílat ty drony. Zastřelte ty fighty. Fighter, počkat, tenhle je pěná. Vše stahuje. Taky vevněte, skrmněte. Je tu lif. Kurva, já si upálil motor, já jsem kreten. Já už asi vím, kdo to je hoší. Já vám pak řeknu, když jsme potkali. Skam web na fighta. David Broadcast. Když budete dostávat damage, klidně si řekněte jednou. Nespoléhejte jenom na ty broadcasty, není nás to ještě tolik. Mone, můžeš něco jiného než bazilička? Bazilička už máme dost. Naglfar. Vydokovaný. Tak možná nemáme dost. Ty oprděle, to je fakt fajn jako píča, ty vole, leaf. Nic na to. Glut. My můžeme odejít. My můžeme pořád odejít. Čo? Oni chcou, aby jsme šli pryč, to je, proto to tahaj. My si trénujeme. Já mám vodu, já mám. Kdo kap? Co ty fajty? Dostřelí fajty. Já. Nestahuje ten vence, Vendelin. Mivo už ti dávám, to jak musím přehazovat, jak přichází. Rapír se objevil. Buďte připravený, je tady rapír. Po rapírovi, chytaj rapír a pojď na rapír. Okamžitě. Skam. Lejte za ním, overheat, šup. Já se chytil do vlastní bubliny. A nemám motor. Letím na toho rapíra. Rapier point, primáka, všechno jdeme na rapíra. Nagl je tady. Maskrem. Rapier maskrem. Uvidíte klidně na něj, uvidíte na něj. Ivor do Lifa, Neuty do Naglfara. Bublinu máme? Abysme... Ne, jsem prdeli. Bez toho máme problém. Dobře, zkušeně, Lilith, dobře. Hezký. Zavítal hned, jo? Hned
Dobře. Všechnu... Všechnu damage do Fénixe, všechnu damage do Fénixe. Slípku nebo bazilička ještě? Slípku. To je pizzu. A je totálně hovno damage za tělo, slípky se a pivet. Tebe dostává damage, tebe dostává damage. Držíme tě. Budeš jíbat, tak si v pohodě podle. Co daleko od díry? A je to ve statice, C6. 6, no. Potom broadcastujte ty a ty repy, dobré? Mone, snažím se znovu připojit na Discord, pak to bude další bazil. A potřebujeme bazilička nebo damage? Damage. Má smartky někdo? Někdo má smartky z nich? A module has run out of charges. A no, ty dedi asi ne. Jo. No něco mi odsmarkovalo pidronu. Řekl bych, že Nagl. Ten Fenix to není. Tak. Já si myslím, že Nagl Davide je. Je to Fenix. Jo, je to Fenix, je to Fenix, je to Fenix. To už mám jenom jedno. Leaf odletěl? Ano, ano. On se převarpil možná. Davide, pokud je potřeba, můžu stáhnout. Google nahoru. A vzít nějakou... A vzít nějakého bála nebo něco, nebo DPS. Nagla je 31, ne, potřebujeme, aby to Valkoli dál. Posuň tu bublu na Nagla. Bude mě střílej do prdele. Aby přistáli dál. Kluci, aratratratra. To však někdo od něho. A ideálně ještě, aby jsme my nebyli v bublině, pokud by to šlo lidé. Aha. Normálně leť jako s ním, kde jsou oni. Já mě neuklidíte možná asi, já mám díky, jenom... Díky, díky, díky. Ty nemůžeš letět od toho na Gofara v priamky, pre boha. A vyhoď si tam kontejner, nebo tam něco najdi a orbituj to, se hejbeš, nestojíš na místě. Nikdo nesmí stát na místě. A klidně si řekni baziliškům, ať se posunou kousek za tebou. Ať se... Okay. Tu kebab z bazilo, tak ho zaradí do... Letím na Nagla. Dony, lokněte si Dony, tenhle Dony je primárka, weby na něj. Všechny weby na tohohle Dona, okamžitě. Teďka jenom podle... Danket pojde primárka, mám na sebe penty, weby a všechno možné. Co musíš broadcastnout, kamaráde, vole. Všechny weby, všechno damage na Dona. Všechny weby, všechno damage na Dona. Kluci... Ne. Kapitán podle Bogas logi, jo? Pondělák. Všetci si otvorte historii. Nebo můžu varpit. Přímo na díře. Jeee, volu se vytkačil. Tankene, já teď zkus nějakou normální loď už, jo? Tankene, něco tvrdší je. To jako... To ten fighter umí já, na fighta. Kebab není v logistice, on tady sedí v Slepnirovi ještě, Ervo. Tak Ondro Kap. Dávám ti, Johne, dávám ti. Mám to fakt zapnout, půj Davide, oni mě se střelí, ty vole, jak nic, ty vole, si to... Mě se střelí oni, ty nemáš signaturu žádnou. A zkus to jednou. A nech se loginy logněte si, Lilita. No, na logu. Ujistěte se, že jste vzdálenosti na poli Lilita. Klidně si přelejte blíž. Abyste si se hejbat, tak tam vyhoďte kontíka jednou. Já si hejbu kontem. Hele, mám na sobě painty, střílej do mě, ale jsem na proskokový vzdálenosti, že se? Střílíme Fénixe. Nelíbí ty moje boosty, očividně. Střílíme Fénixe. Teď nějak jako čekáme, ať přinesou ještě další loď a tím můžeme vypodovat dalšího člověka. Takže ideálně, problém je, že nám asi už nikdo nepřijde, což je trošku fail. Už mě pouštějí asi, minimálně po mě nestřílí na gl. Bacha na ty kluci, ty drony stáhněte, nemá to vůbec význam. Já o něm přišel. Já mám yellow box od Naglfara a od Thanatos. Zatiaľ je ta damage úplně v pohodě, my vás urepujeme, pokud budete broadcastovat. Ten si nabal do dímka, alebo je to sračka. Keď vezmeme štítového Rattlesnakea. Ty krá, Rattle, jo. Počkej, to už je velký na urepování, Johne, ty klidně. To bude dostávat plný pecky. Kdo dostává damage? Mňa pentuje Naglfar, tak asi. Řekni mi, jestli má velký gany nebo malý gany, jak se gany jmenuje. Jaký má damage číslo? Mě nestřívá, jenom penter. Už asi vyhodím traktor na chvíli, jo? Se nelekněte. Možná na něho přijdu, ty chceš ten vrak, viď? Tak chci to podráždit trošku, třeba to nestihnou.
Davide má normálne gany, 800 mm veľké. 800 sú high angle, ty sú proti malým ľuďom. Nemá high angle gany, má normálne gany. A všichni mne... 800 sú high angle, ale... Ale bachať nám neumře, ten... To není, tak to bude high angle, sorry. Mám yellow box od všech teďka. No tak to radši vypni, protože oni... Kluci, držíte ho někdo od toho Felixa? Mám bublinu. No jo, ale ty to budeš musí vypnout, že jo? Ondro, nemáš tam... Mě už pustili, mě už pustili. Mám paint na sobě. No, Lilita, vypni to, jinak tě rozstřelej. Vypni to radši, prosím. Vypni to do mě. To. Já to mám asi bugle, protože to já, mě to svítí červeně, ale... To... Nemůžu to vypnout. Tak si to screenuj, to budeme od... Vole, my to si ty si Mortru jsem si dobrý ďábel, když jsi tam doletěl k ním. To jsi to vypnul pozdě totiž, víš. Oh. Ne, nemůžu to prostě to... No, to si točí další... Ne, to bylo další kolo, kámo, ti doběj, halo. Varpy, než je zabije těma Varp. Tak to je pšit, ty vole, jak svina. To se stane. Odleď tam, odsaď. Aratra. Vole, to svítilo a to ani nedalo kolečko, nic prostě. Ne, to je jedno, no, tak píše. Máš screen? Zatím je to jedna na kilo. Už teď neřešte. Tak si to budeš refundovat z sebečka, ukudníme. Jo, to jsou teď. No, v pohodě. Potřebuji nějakou loď, co má ship scanner. Třem ship scanner. Kdo může přivízt ship scanner? Vydrž. Já se podívám. Kolik to má dosad? No, a musí to přežít, ale. Davide, jsi dost daleko, jako si dost nechci na follow for a pop, tak pozor na seba. Davide, bacha s tou kurzou. Už letí. Toho rattlesnakea určitě nechceš, hej? Ještě ne. Taktická otázka, má to cenu se tady s ním naškovat? Ano. Jakože, když nebudete dál umíjat, tak jo. Jestli máš něco lepšího na práci momentálně. Střílejte drona třeba... Já bych vám tam vzal Jemmy, ale já... Tohle drona. Jemtenku chcete? Jo, ale já nemám štítový, já bych vzal Jemmy. Teďka Jemmy asi nepotřebujeme. Tak zbytočné jako asi... Jo, budu muset vytáhnout nějakou... A držíte ho někdo vůbec? Koho? Po Fenixe? Ten... Já ho držím. Jo, dobrý. Ten je v CG, Fénix. Ty vole, já nemám co tam zjidu, ne, to je v... Štítou damage. Já tady mám Brutix, on má 800 DPS, ale 42 000 HP, to vlehnu na jednu ránu salvu. Nelahněš, len se drž okolo děry. To nemůže, protože on má 42 000 na 4 km, víš. Můžete někdo vypnout toho fighter, co je broadcast? Já vemu normálně PVčko, víš? Ne, a nechceš vzít toho? Liv je zpátky. Ratla? Musí se to na někom vyzkoušet. Dobré, bude se to zkoušet na mě. Vezmete Liv, je Liv je zpátky. Já ho vemu, já mám bojového Ratla. Nechaj, já vezmem. Já jsem aj tak nemal co zobrať. Tak to je. Liv je zpátky. Je to všeckový pulzar, to znamená, ten Ratla tu bude mít 30 000 HP, ale signaturu je kapitálka, takže to bude dostat rany jak prase. Máme 4 bazilišky, tak se uvidí, no. Ty ho teoreticky málo uťahaj. Proto si musím dát na hlas a vůbec nevím, co říct. No, ale když budeš mít víc těch rattlesnakeů... Nevím, co s tím mám ospravedlnit. No, ale kluci, nevím, jako ten Nuggle s tím Fenixem, když se do mě pustili, a to ten Claymore je jako z těch lepších, tak to šlo docela rychle dolů. Já nevím, co mám letět. Ale když budete na díře, tak vždycky můžu vyskočit, no. Nemůžu nic letět. Už bych nemoc nic letět. No, protože všechno máme v armoru, že jo? Ten Felix... To máte vy, já teďka mám hromadu štítových lodí. Cože má ten Fenix? Ten Fenix má high angle zbraně. On nemá normální rak, on nemá kruisky ani torpéda, on má ty kokotiny na kapitálky. OK. Že Nuggle Far jediný, čo má kapitálkové zbranie, ten damage je tým pádom okolo CCA 12 je Nuggle a 3 je Fenix, to je 15 000 DPS, to ale tady je... Teoreticky ještě si můžeme vzít nějaký kurvítka na flinty, kurvítka na... na rakety a na gany. Jestli chceme snížit jejich... Ne, my to tankujeme. Okay, tady jde o to, že to nemáme jak prorazit.
No nic, tak já budu čekat. Možná nějaké neuty pobrat? Ty nemáš žádnou šeltovou loď, která má damage? Nemám. A já tak si otevři hangar a nějakou saber, která si líbí, ne? No, to je spíš o to, co můžu letět štítového, když mám. A nebo ratla, no. Drony. Mám ty drony. Patrus dostává. Já to s tím, tímto vyzkouším. Broadcastnutý don, broadcastnutý don. Má web. Dobře. Dostává rany, ale... Toho webnutýho, střelujete toho webnutýho, všechno na něj. Máme někoho, nemáme někoho v chatě, že by jsme zavolali pomoc? Neviděli jste, asi ne. A vy furt držíte někdo, jako jo? To já mám na něm point, Střílejte ty do toho Dona, ten to nedá, střílejte ho. Ten bojím, že to dá. Já si můžu vzít štítové jamovací tanku už. Jamovací tanku je nám tu na to nedá. To pomůže. Dostal ty vole, ještě. Kdo to bude? Povrhy drony. Ne. Yes. Jupi, zabili jsme 4,5 milionů. Bacha kluci, nit sem letí, nit, další. Další drony. Dvakrát náklopár, Hagin Falcon na tomto Fortizare. Thanatos, to už asi končíme. Kluci, vy co jste u nich, Davide? Ondro, hleď se s tou Claymorou. Davide, co chceš už kanovat? Ještě jim zabijem toho Hagina. Dobře. Hej, ale vrátě se na děru. To je ta krabice tady naše. Cargo container. Nuta mal. Drony. No, takhle se tam. Dankene, nekričíš. Však broadcastujem. Ondro, pojď s tou Claymorou. Dony letěj. Ale nadírej si, doufám s ní ratlom. Skáč s ratlom. Další dva na Glefary, kluci. Ty, polec to Claymorou. Letím. Jich tolik, co nás, akorát mají tlustší lodě. Tak, tomu se, to je obraná flíta. Jako zase, pozri se, toto je umenie. Ne, tak jako pojde. Proč cílíme toho, co jediný lítá, ty ostatní dva tam přiletěl ten malý Davide, je tu Hagin. Hagin, pointy. Zabít Hagina, všechno na Hagina, okamžitě. Všechno na Hagina. Ta damage z těch dreadů už bude strašně vysoká, jo? Teďka už držte se u díry, odskakujte radši. Ať to zbytečně neprojedem, jakože... Oni ho repujou. Hagina repuje. Chci se vetit. Už ho chytil. Jo, pojďte k díře, hoši, to nemá vůbec smysl. Když nestihnete skočit, tak dostanete alfu z těch, tak půjdete do chytek. Roza se vrátí. Je to nějaký kontík, co je v tom kontíku? Tam je bordel, nějaký raketě, tak to neřešte. Druhým je dron, kterýho jsem orbitoval, srát na to. Jo, já jsem vybral nějaké drahé moduly za 400 mega. Kolik tady mají kapitálek, nebo možná měli představu? Má yellow box. 2, 4, 6, tady je jich 8. No, já dostávám vysokou alfu. Tak kluci, tak jste všichni na díře? Počkej. Já jsem musel odskočit. Skáčem všechny malé lodě domů. Okej. Okay. Jsme všichni malé. Co malé lodě? Malé lodě jsou Vegaty Destroy. Aha, tak to dobře. Tak to je jedno, principu skáčem všichni. No, Bazilis, máme tady, nějaký problém, něco v systému? Já mám nahoře... Ale to je v pohodě. Kdo tady není na té díře? Aubaris, Jump, Arktiku by se tahle díra líbila. To je ono. To je pravda. Drakanovi tam uspůjš tady nějaký... Štěpánku? Nebo no to je to... Skákejte kurva všichni! Skákejte. To je hluchý nebo co? Skákejte. To je z nich zmatek mezi malýma loděma. Ty jsi zmatek, ty vole. To nestihl, bo ďaleko. No, a ne.